Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás na druhé části prezentace jedinečné a bezkonkurenční technologie DexNet. V první jsem hovořil o principu technologie a hlavně o jejich hodnotách, které nám přináší. Bezpečnost a svoboda na internetu. V této části se dozvíte vše ostatní. Kolik za to a co za to a proč byste si to vlastně měli koupit. Takzvaně včera bylo pozdě. Propagací se zabývá společnost DexFreedom a jejím generálním ředitelem je Dmitrij Salimov, kterého jsem měl čest osobně poznat v Dubaji na slavnostním zahájení DexNet technologie. Dmitrij Razumovský je ředitelem pro strategický rozvoj společnosti DexFreedom. Nejen, že má bohaté zkušenosti, ale dokázal již do tohoto projektu získat nemalé množství aktivních partnerů. Proč tedy a z jakého důvodu má toto technologické řešení obrovský potenciál? Všechno pochopíte rychleji, když se zaposloucháte do prezentace o ekonomice projektu. Kolikže stojí ten DexNet, nebo tomu říkáme krabička na vydělávání peněz. A proč byste si ji měli vlastně koupit? A samozřejmě co za to, když to budete mít doma zapnuté v zásuvce a připojené k vašemu internetu. Na otázku, kolik to stojí, napřed vysvětluji, čím se platí. USDT rovná se $1. A pořídíte si ho na jakékoliv burze. Kdo se s tímto pojmem ještě nesetkal, zeptejte se toho, kdo vám poslal toto video. Určitě vám rád poradí, nebo se připojte na naše dennodenní webináře od pondělí do čtvrtka a tam vás všechno naučíme. Nákup lze provést několika způsoby. Celý DexNet stojí $1500 a je možné pouze složit zálohu ve výši $500 a tím získáte garanci ceny do 1 roku. Pokud vám to vaše situace nedovolí, máte příležitost naučit se propagovat technologii DexNet a začít můžete s tarifem za 50 USDT. Jak to zařízení neboli ten mikroserver jak pracuje? Zařízení generuje tokeny. Kdo nerozumí tomuto pojmu, je to digitální zápis na blockchainové síti. Pro nás je ale důležité, že si ho můžeme koupit, prodat anebo směnit za fiat měnu. Aby tokeny byly prodejné, musí po nich být samozřejmě poptávka. Na DexCloudu, čili na tomto úložišti, budou postupně vznikat různé služby a jejich úhrada bude právě probíhat pomocí tokenů DexNet. Vždy o 20% levněji a tím se samozřejmě podpoří poptávka a poroste jeho cena. Tokenomika je spojení slov token a ekonomika. Říká nám, jak a kolik se nám generuje tokenů a jak s nimi můžeme nakládat v čase. Společnost k tomu musela vydat samozřejmě white paper, takzvanou bílou knihu, který je uveřejněn na stránkách dexnet.one. Celková emise tokenů bude 3 miliardy. Teď dávejte dobrý pozor. Tato část je nejdůležitější. Tokeny se generují v blocích. Každý blok trvá 1 měsíc a na každý blok je určen určitý počet tokenů. Podívejme se na to krok za krokem. Po zapnutí 1000 kusů DexNet se spustí první blok, kde se bude generovat 1000 tokenů denně na jedno zařízení. Takže maximálně vám nod vygeneruje 30 000 tokenů za první měsíc. Jelikož se ale během prvního měsíce budou zapínat další nody do zásuvek, tak se 30 milionů tokenů vyčerpá o něco dříve. A přejdeme hned na druhý blok. Pokud nebude prodáno a zapnuto již v zásuvce více než 1444 zařízení ten druhý měsíc, tak se celých 15 milionů kusů tokenů nevyčerpá a zbytek se přemístí do rezervního půlu. Do půlu bude společnost ve výši 10% svého zisku odkupovat také tokeny z burzy každý měsíc. Dále se do rezervního půlu dostávají tokeny od zákazníků, kteří si kupují DexCloud a další služby na DexCloudu. Po 5 letech se všechny tokeny z rezervního půlu budou zase generovat přes ty naše zařízení, přes nás, provozovatele DexNet. Tím bude zajištěn koloběh tokenů od spotřebitele přes nody na burzu a zase ke spotřebitelům. Jak můžeme s tokeny hospodařit? Máme k tomu k dispozici staking 1 a staking číslo 2. To znamená tokeny generované z nody, staking 1
A staking 2 je pro tokeny koupené na burze. Procenta se nám připisují kvartálně. Základní pravidlo pro generované tokeny spočívá v tom, že 50% tokenů musíme umisťovat do stakingu a s tou druhou polovinou můžeme svobodně nakládat. Buď si ji prodáme na burze, nebo si ji dáme taky celou, anebo část do stakingu. Já se budu rozhodovat samozřejmě podle růsty ceny na burze. Během 5 let se může vyšplhat až na 40 až 50 dolarů za jeden token. A to je tento graf spočítán jen na první 2 služby. Myslíte si, že do 5 let společnost zůstane jenom u těchto 2 služeb, DEX Mobile a DEX Cloud? 23. listopadu 2023 se DEXnet token zalistoval na první burze xt.com. Můžete si naskenovat tento QR kód a využijte příležitost. Dokud je cena nízká, kupte si pár tokenů. Taky si je můžete dát i do stakingu, nebo později kdykoliv prodat. To znamená, že jakmile si koupíte DEXnode, tak máte ihned možnost vygenerované tokeny kde prodat, pokud si je nedáte všechny do stakingu. I kdyby cena byla dlouho kolem 5 centů, tak kolik musíte prodat tokenů, aby se vám vaše vstupní investice do nákupu NOT vrátila? Jen 30 000 tokenů. Takže v tokenech máte kupní cenu za měsíc a kousek na vašem účtu. I když budete třeba tokeny prodávat po částech, tak mi ukažte nějakou technologii do nemovitostí s návratností do 3 až 12 měsíců. Lidi si dnes hodně začali instalovat fotovoltaiky, zeptejte se jich, jakou jim spočítali návratnost. Pojďme se podívat na důležité události. Slavnostní zahájení DEXnet technologie proběhlo 15.12.2023 v Dubaji v hotelu Versace. Když jsem si tuto událost samozřejmě nemohl nechat ujít a znovu jsem se přitom uviděl s již dlouholetými přáteli. V prvním kvartálu nás čeká spuštění DEX Game, DEX Mobile, DEX Wallet a DEX Cloud. 17.2. letošního roku se bude DEXnet účastnit velkého kongresu Prosperity v Dubaji. Ze známých osobností tam bude vystupovat Brian Tracy. Můžete se také zajet podívat na mega rozsáhlou akci pro velké investory a největší developery z celého světa. Bude probíhat ve dnech 29. února až 2. března v hotelu Atlantis Royal v Dubaji. 18. prosince 2023, tedy loni, byla již zahájena distribuce první testovací 200-kusové série a nyní se připravuje 1300 kusů. Další várka 5000 kusů je rozdělena na 1000 kusů letecky a 4000 kusů lodí, aby se snížily náklady na dopravu. No, když můžete vidět u partnerů v Rusku, v Turecku, Itálii, Kazachstánu, v Německu, ale i v dalších zemích. Hodně jich je prodáno i v Indii, kde se připravuje zázemí na druhé servisní a distribuční místo. Poslání DEXnet Web 4.0. Udělat internet decentralizovaný, bezpečný, soukromý a zajistit výplaty příjmů účastníkům, kteří podporují tento projekt. Jaké jsou hlavní výhody z pořízení DEXnode? Za prvé stálá odměna v tokenech, za druhé máme přednostní přístup ke všem službám na DEX Cloudu, které tam budou vznikat. Za třetí je to 20 GB DEX Cloudu jako dárek s možností navýšení. Samozřejmě bezpečnost a anonymita a přístup k internetu je možný i v případě blackoutu. Stačí mít powerbanku, dobíjecí solární panel a můžete být klidně i bez elektřiny. Proč právě nyní je výhodné koupit DEXnode? Token DEXnet je již uveden na burze xt.com a obchodní obraty rostou každý den, to znamená, máme zajištěnou likviditu. Za druhé, stihnete-li se připojit k bloku s maximální generací tokenů? Obrovská výhoda. Za třetí, máme fixaci první ceny. DEXnode se může díky humbuku v roce 2024 zdražit. A za čtvrté, byla již vydána aplikace DEXPoint pro iPhony a za chvilku to bude i pro Androidy. Takže můžeme mít tokeny i zdarma. Jako zákazník je to jasný. Koupíte si DEXnode a přijímáte odměnu v tokenech a víc nic nemusíte dělat.
jak a kolik si s námi můžete začít vydělávat jako aktivní partner, tak o tom povídáme na webináři každé úterý od 8 hodin večer. Odkaz na připojení na webinář najdete vždy v popisu pod videem, nebo si o něj napište tomu, kdo vám poslal toto video. Je to opravdu každé úterý od 8 hodin a v češtině. V České republice prezentujeme novinky na YouTube kanálu ITT Business a zároveň máme podpůrnou skupinu na Telegramu také pod názvem ITT Business. Těším se s vámi na spolupráci a čím dříve prodáme 1000 kusů Dexnod v Česku i na Slovensku, máme šanci mít první servisní místo v Evropě a hlavně svoje data v bezpečí.